Takže já vás opět vítám u hraní hry Harry Potter a Kámen mudrců. Omlouvám se za tu delší pauzu, ale naštěstí jsme se alespoň vrátili do té fáze, ze které jsme tak nějak začali. A mám ten save, o kterém jsem mluvil, a teď tady tahle situace není úplně ideální, protože k panu Filčovi se připojí ještě jeho kočička. Let's check the library, my sweet. Tak, teď už budeme moct jít dál. Nevím, jak dlouhý tento part bude, protože si myslím, že bude dobré rozdělit ještě tu poslední část na samostatné video, teda ten průchod všema těma místnostma, než se dostaneme vlastně k Voldemortovi. Jenom tak mě napadá, jestli se sem dá jít, nedá, protože já jsem to asi nikdy neskoušel. No každopádně, naším úkolem je teďka vrátit se z této věže, což bylo pro mě jako dítě úplně šílené zjištění, když jsem to hrál. A zjistil jsem, že ještě budu muset celou tu hru vlastně, nebo celou tu pasáž, projít ještě jednou, s trošku jinými cestami, pokud se dobře pamatuju, ale ještě jednou. No tak. Argus nám to tady zavřel, zmizel, samozřejmě. A teď popravdě nevím, co nás tady čeká. I've heard you for sure this time. Quick, Mrs. Norris, you keep watch from above. A ještě navíc mám pocit, že se tady časem objeví krvavý baron, což je samozřejmě takový drobný bonus, který vám může ubírat životy. Tak. Tady budeme muset zhodit tenhle ten... Tak, dobré. Teď si musíme zanalyzovat, kudy ta kočka hopká. Jestli chodí na tuhle stranu, to opravdu nevím úplně. Ale řekl bych, že možná ani ne. Kam skáčeš, ukaž. Ke mně. Oh shit, ona fakt chodí sem. Nejdi ke mně. Dobrý. Ježíš, to byl zvuk. Honem na druhou stranu. Dokud si ten kočičák nevšimne. Šup. Tak a doufám, že stačí tady vlevo. Tady moc dobře vím, že nemá smysl hledat kartičku, protože si pamatuju, že vám ji tady dají Fred a George, takže tady se nemusíme trápit alespoň s těma skrytýma místnostma. Stejně jsme nějakou kartičku mysnuli, a ne jednu určitě. Vím, že u toho Hagrida jsem jednu prováhal, a pak určitě ještě někde jinde. On zná těch tajných chodeb fakt jako kotel. Oni hlavně jsou tak příhodně pro něho nachystané. Tak, máme save point, což je samozřejmě super. Teď popravdě mám vždycky strach tady procházet, protože nevím, kde on vlastně je. Aha, tady je kolegáček. Jo, někdo kolem tebe prošel a já doufám, že projde úplně. A hlavně doufám, že bez takových komplikací jako předtím, že... Když jsem to hrál minule, tak jsem se tady několikrát úplně... Hoj, počkej, co dělá? Co děláte, paní Norrisová? Vám trochu jebe, ne? A tak když vás to baví, já vás nechám chodit do stěny. Mě to teda jako... Já to přežiju. Tak. No ale teď popravdě nevím, jak se sem dostat nahoru. Nedá se tu taky zhodit jedna ta? Nedá, takže musím zpátky, musím se tam dostat nějak od té místnosti s Argusem. A nevím, kde je ten blázen. Takže sem to střihnem. Kurva, on je tady, ne, nech mě! No jo, no, tak sorry, no, jsem si nevšiml, že jsi úplně tady, no, ale tak jsme úplně na stejném místě, takže se vlastně jako nic nestalo, akorát jsme měli bugnutou tu kočku, což nebylo vůbec špatné, no. Ale já teďka fakt nevím, kudy se mám vydat, abych se dostal tam, kde se potřebuju dostat. Tady to je. Aha, tady je. Fakt. Jo, teďka je tu... Aha, chtěl jsem říct krvavý baron, ale je tady kamoš. Tady skoro bez hlavínek. Ty si taky umíš vybrat moment na takovou zajímavou konverzaci, jako. Jo, tak já bych si vždycky dal pohárek něčeho dobrého, ale ty zmysel asi ten, co se vyhrává, tak to nechci, na tom tolik nelpím. Tak, šup sem, ano, dobré, tak teď už to půjde.
Akorát zase bacha na Mrs. Norris. On nám trošku radí, což je fajn, on nám aspoň ukáže cestičku. Což je docela fajn, to věřím, že úplně se vsadím, že tam ten skoro bezhlavý Nick původně v té hře nebyl, ale když to testovali, tak zjistili, že ta část je pro děti moc zmatená a dokonce moc zmatená pro mě, tak ho tam přidali. Úplně bych to tak viděl, nebo mám z toho takový pocit z této části. Možná tak není, ale možná taky jo. Tak hopity, hopity. Furt čekám, kdy se tu zjeví ten krvavý baron, protože to by mělo být relativně během chvilky. Nebo si to pletu s jinou částí, ale myslím si, že ani ne. Oh shit, ona tady je, pryč. S Mrs. Norris se nebudeme kamarádit, pojďme tady zalézt do říti a zjistit, kde je. Kde je ten kočičák? Kam zmizela? Však tady skákala kdesi, ne? Nebo se mě zdálo? No, mě to netrápí, že tady není. Já to vezmu tady přes ty knihovny. A teď asi dolů, že? Jep, jsou tady dveře. Nezlobil bych se za save point tady někde, vůbec bych se jako... Nebyl by som nahnívaný. Jo, tady je vlastně ještě ta scéna se zrcadlem. Wow. Tak na tu jsem úplně zapomněl, že tady je. To jsem si vůbec neuvědomil. Reflected in the mirror of Erised were Harry's parents, James and Lily Potter. Harry stared hungrily back as though hoping to fall right through the glass and reach them. He was startled when a voice sounded behind him. Harry turned slowly about. So you, like hundreds before you, have discovered the delights of the Mirror of Erised, said Professor Dumbledore. He went on to explain that the mirror showed nothing more or nothing less than the deepest, most desperate desire of our hearts, but that it would give neither knowledge nor truth. The Mirror of Erised will be moved to a new home shortly, Dumbledore went on, adding ominously that if Harry ever came across it again, mám takový pocit, že se s tím zrcadlem ještě potkáme, to je pravda. No, já jsem taky asi, když jsem byl dítě, tak jsem doufal, že tahle scéna vás vysvobodí z této části, ale bohužel ne. No, teď už tady je asi s námi jenom paní Norrisová tím pádem v knihovně. A Argus se pak potkáme v jedné části, kterou si moc dobře pamatuju, která není zas tak hrozná, ale je hodně o načasování. A nebo ne? Tak fakt tuhle část si fakt vůbec nepamatuju, nevím čím to je. Přitom, jak říkám, jsem ji několikrát hrál. Ale tahle, nebo ta první půlka mi byla úplně jasná, co se tam bude dít, tak fakt jsem takový, jsem zapomnětlivý asi už mám asi roky, no nevadí. Pojďme dál, máme 285 fazolek, což je hezké skóre. Rozhodně by nám to stačilo i na tu patálii, co mají v plánu Fred a George, pokud bychom nazbírali všechny karty. I když to vlastně možná na to stačí jenom fazolky, to je spíš jenom kvůli té kartičce. Tak to vlastně možná nemusím řešit. Kolik vlastně těch kartiček mám? 18. No a pokud si dobře pamatuju, tak už najdu jenom dvě. Nebo možná tři v tom příběhu, takže fakt jsme něco jsme opravdu minuli, což je škoda, ale já myslím, že potom to nějak vyřeším, aby jsme si udělali i video, ve kterém ukážu všechny ty kartičky. Aha, tak tohle je právě ta místnost, kterou jsem myslel, takže já jsem myslel, že tam ještě nějaké to schovávání bude, ale naštěstí nebude. Tak, tady ta část je poměrně jakoby jednoduchá, ale jde jenom o načasování. Tady máte místnosti a v nich musíte prostě opatrně, převelice opatrně pohnout s šutrákama, myslím. Tak on je tady, takže my můžeme s klidným svědomím a duší sem. Jo, přesně tak, budeme Wingardiovat a Leviosovat.
Tak a on vždycky přiběhne, to je takový jako podle mě úplně zbytečný detail, aby, jenom aby vás to zdrželo, abyste tady strávili víc času, tak on teďka přiběhne, anebo paní Norrisová přiběhne, to je v podstatě úplně jedno. No, běž. Tak, akorát musím být vážně opatrný. Tak, teď to můžu vzít tady vlevo. Je tu Argus někde? Doufám, že není. Není. Tak. Druhý šutrák je na svém místě, takže už máme otevřené dveře dál. No vlastně ne, to ještě musíme udělat dvakrát, to samé. Já jsem, to vypadalo původně, že už to je odblokované, ale není, no. No, dobře, no. No, já ti věřím, Argusi. Ty motáku jeden. To mi někdo vyčítal v komentáři, nebo vyčítal, opravil mě, že jsem řekl, že byl mudla, což nebyl, to si uvědomuji, že jsem řekl naprosto blbost. Protože samozřejmě Argus Filch nebyl mudla, ale byl moták, což znamená, že se narodil sice kouzelnickým rodičům, nicméně sám žádná kouzla nevě robiť. Kde je ten kočičák, sakra? A Argus je kde? Do prdele. Já se tady bojím. Oh, tak teď jsem se dostal úplně do pasti. No nic, no tak. Tuhle část si krásně a sám zopakuji. To mám radost. No tentokrát jsem zvolil jinou taktiku, vemu to odpředu. Což nevím, jestli je úplně moudré. Nicméně se o to pokusím. No tak pojď, Argusi. Jdeš doprava? Běž. Já to zkusím teďka tady struhnout naproti, doufám, že tady nezastihnu Mrs. Norris, nezastihnu, výborně. Takže... Výborně, tak teď mě dojde čeknout kočičák. A budu to muset nějak vychytat teraz. Že jsme vlastně úplně ve stejné situaci jako předtím. Až na to, že jsem otevřel ty dvě, nebo jakoby použil ty dva kameny, které jsou blíž k těm dveřím. Tak Argus Filch je teďka tam, takže já bych to mohl jakoby vzít diagonálně. Až ta kočka trošku popojde. Jo. To by šlo. To by šlo a ta kočka mi tím pádem odejde a já to budu moct projít, tak to je super. Takže třetí kamen je tam, kde má být. Mně se strašně líbí ten jeho hlas, on je tady fakt dobře nadabovaný. Popravdě nevím, jestli takhle zní v originále jako ve filmu. V angličtině, to vám neřeknu. To si fakt nepamatuju. Počkej, on to nedojde čeknout? Cože? To by ale měl, ne? To mi přijde divné, to já se cítím velmi nejistě teď. No, dobré, už se cítím trochu jistěji. Protože jsem si byl jistý, že on tam přijde, on tam nepřišel. A ta kočka tu není, výborně. Tak, jdem. Šup. Lol, ten kamen to s náma vyhodilo. Ale přesto se to aktivovalo. Tak, dobrý. Oni jsou teď u těch dveří, tím pádem můžeme volně sem. A teď mám pocit, že my je potřebujeme nějak s náma dostat, vystrašit nebo něco, aby... Aha, on nám pomohl protiva. A bude to hlídat jenom Norrisová, jo. Tak, a teď musíme ji nějak odlákat. Jo, tak to je pohoda. Teď už vím, jak na to, akorát to neposrat. Teď, kde jsou ty dverce tu? Na to by mělo stačit jedno jednoduché flipendo. Tak, výborně, výborně. A teďka se potkáme s Ferdíkem a Georgíkem, to si pamatuju už. Tuhle scénu už si pamatuju. Jak to, že nehraje hudba?
jejich, to už vždycky hrává. Toto je ovšem ultimátní jako skrýž, kterou mají, jo, toto je teda fest dobré. Tak to v podlaze pěkně, výtah, no já jdu za vama kluci, já se nechám svést též. Super, boží, cool, to se mi moc líbí. Zajímavá je věc, že jako to Harryho vůbec nějak buď nevnímají, anebo o něm ví, nebo nevím, jako já bych se lekl jak prase, kdyby se mě tady zjevil najednou viditelný borec, o kterém jsem vůbec nevěděl, že cestoval se mnou. Hey Harry, do you have 25 beans for us? Trpaj si. That's it. That's all the beans we need. Thanks Harry. We couldn't have done it without you. Here's a wizard card for you. You've earned it. Děkuju kluci, kartičku jsem si přál, ty mám rád. Čím víc karet, tím víc Adidas, možná, nevím. Remember, you don't know anything about us collecting beans. It will be our secret, right? Jasně, v pohodě. We've got work to do. No, tak. Takže ono to možná dokonce ani nepotřebujete, to množství fazolek. To fakt možná potřebujete jenom na kartičku. Ono stačí po každé těch 25 fazolek dát, což je v těch 5 případech asi 125 fazolek, možná 100 padek, když si to ještě víckrát. Ale je to teda hodně easy challenge, jo. V podstatě pokud tu hru hrajete poprvé, tak je dost dobře možné, že většinu karet, které získáte, budou právě jenom za to. No my se pojďme podívat na tu naší kartičku. Aha, tady je. Rowena Havraspárová, ježiši, to je takový divný překlad, většinou se používá Rowena z Havraspáru, středověká kouzelnice, data neznámá, spoluzakladatelka Bradavic, jedna z tamních kolejí, nese její jméno, stejně tak jako tady Helgi z Mrzimoru, tak. A jo, já myslím, že tady v podstatě končí tahle část, že tady stačí dojít na konec a bude se odehrávat něco dalšího. A teď si vůbec nejsem jistý, jestli nás čeká ještě něco před tou závěrečnou částí. Hermione, Ron and Harry researched the secret of the Philosopher's Stone. It could produce the elixir of life, a potion that would make anyone immortal. No wonder someone's trying to get it. Anyone would want it, said Harry. Hermione suspected that the package Hagrid had taken from Gringotts contained the Philosopher's Stone. It was the Philosopher's Stone that was down the Forbidden Corridor, being guarded by whatever it was that had growled at them. Snape's been acting very suspicious lately. He may be planning to steal the Philosopher's Stone. But there's no way Snape would try anything while Dumbledore's around. But Dumbledore left 10 minutes ago for the Ministry of Magic in London. Ona ví fakt všechno. That must mean that tonight's the night. Let's go! What about Filch? He's always watching the Forbidden Corridor. We'll just have to take our chances then. It looks like Filch is somewhere else tonight. Come on, let's go! Tak dámy a pánové, kluci a holky, tohle bude závěr tohoto partu, protože poražení Lorda Voldemorta, teda alespoň to částečné v prvním díle, si necháme až do příští části. Já doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, tak tady rozhodně nezapomeňte zanechat like a odběr a uvidíme se u nějakého příštího let's playe nebo případně u jiného pořadu na tady tomto kanále. Zatím ahoj.